Poprvé se děti v Kosticích, které mají rády lidový zpěv a tanec, začaly scházet v roce 2004, tedy před 11 lety. S myšlenkou přišla paní Marie Petrlová s dcerou. Obě se několik let věnovaly folkloru v souboru Břeclavan. Dcera časem odešla na studia a dnes vede soubor paní Petrlová společně s paní Milenou Hraběovou. Baví mě to na podporu paní starostky, která nás oslovila, že když můžu pracovat pro Břeclavu, tak můžu pracovat i pro Kostice. Většinou se teda zaměřujeme tady na zapomenuté tance, věci, jak se spíš hrávali děti a aby to v tom regioně ostávalo, tak čerpáme ze starých knih, jsem to teda čerpala jako takto, od starých lidí, co už dneska nežijou. A tak jsem zeptala, jak to bylo a co si hlavně pamatuju teda já. Teď momentálně začínáme s novým, teda s novým, se starým tanečkem, ale děti to ještě netancovali. Tu na Zelené ulce sedí zajíc. Připravujeme vystoupení do Levár a to dáváme za hodovní pásmo. Také už zaniklé, jak vlastně vypadaly hody v úterý. Obě vedoucí učí děti jak klasická dětská pásma, tak i písně a tance, které jsou pro Podluží typické. To vše ve zdejším nářečí. A pro zpestření zkoušek občas zařadí i něco moderního. V Kostičánku jsou děti od 4 do 15 let. Když nikdo není nemocný, sejde se na zkoušce 10 chlapců a 10 děvčat. Takže kromě dětských tanců mohou zkoušet i ty párové pro dospělé, třeba vrtěnou. V souboru také dávají prostor talentovaným zpěváčkům, kteří se zúčastňují regionálních pěveckých soutěží. Děti, které prošly souborem, odchází po skončení základní školy do místní chasy. A to, nač si v souboru jen hráli, se rázem stává skutečností. Tady v této skupině je dost dětí, kteří rodiče i tomu hovia. No a hlavně teda je dobré, že tady tým dětskám vlastně šiju ty kroje všecko já. Takže to mám od slavnostních, od pracovních. Proč chodíš do Kostičánku? No, přišel jsem na to nějak, to tak, když jsem byl malej. Tancujeme a zpíváme. A někdy aj cvičíme. Já sem chodím, protože je tu hodně kamarádů. Děti ze souboru Kostičánek navštěvují přehlídky jak u nás, tak i v zahraničí. Například festival Roztančená Ostrava, Kopaničářské slavnosti nebo Banskou Bystrici a samozřejmě také regionální akce. V obci se pravidelně zúčastňují vítání občánků, předhodového zpívání nebo vánočních koncertů. Jednou za 2 roky pak sami pořádají festival s názvem Zpěvy na dědině.